Zdravím, tohle video bude o tom, jak naplánujeme výlet přes Nepál do Bhutánu pro 2 dospělí, protože to dává smysl. V tomto videu se dozvíte, co si na tento výlet musíte vzít, jak se poletí a co vlastně budeme celkově v tom Bhutánu a Nepálu dělat. První vám teda ale řeknu o tom, jak se poletí. Poletí se 28.3.2024, takže v březnu tohoto roku, na konci března. Let bude trvat 22 hodin a 30 minut, takže je to celodenňák s 2 přestupy v Dubaji a Delhi. Byla ještě možnost jenom s jedním přestupem, ale bylo to výrazně dražší a tím, že potřebujeme ušetřit, tak jsme vybrali s 2 přestupama, mělo by to být v pohodě. Teď se podíváme na to, co budeme potřebovat pro vstup do státu. Po příjezdu na letiště dostanete vízum, tím pádem budete potřebovat platný cestovní pas. Platnost minimálně 6 měsíců po návratu do České republiky, takže pas nesmí projít za 6 měsíců po tom, co se vrátíte zpátky. Dávejte si na tohle pozor, hodně lidí na tohle zapomíná. S minimálně 3 volnými stránkami, takže nesmí být nějak poškozené stránky. Dávejte si na tohle taky pozor. A 2 fotokopie 2 strany s osobními údaji pro vyřizování vstupních permitů a pro případ ztráty nebo krádeže pasu. Vždycky dobrý, na všech jakýchkoliv výletech je dobrý tohle mít sebou. Vezměte i 2 barevné aktuální fotografie pro případ ztráty nebo krádeže pasu, samozřejmě taky důležitá věc. Vízová povinnost pro občany ČR, takže jestli budete potřebovat vízum. Do Bhutánu bhutánské vízum se musí vyřizovat z České republiky, ale fyzicky jej obdržíte až na letišti v Padu, takže se budeme muset na letišti v Padu zastavit. Vstupní vízum stojí 1300 korun, patří mezi dražší, ale je to tak. Vízum v Nepálu se vyřizuje po přistání na letišti, takže nejčastěji, jak vy to určitě možná znáte, stojí $30. Pro tento účel si sebou vezměte dostatečnou hotovost v dolarech, v eurech, místní měny, kreditní karty a šeky se pro tento účel nepřijímají, takže jenom hotovost, nikdy nic jiného nefunguje. Tak, jdeme na COVID-19. Důležitý vědět, tím, že to bylo nedávno dost aktuální, tak pro Nepál ani Bhután už není potřeba být ani očkovaný a všechny opatření už dávno skončily, takže to je dobrý vědět. Tak vám řeknu o tom, co si vzít sebou, co se vám bude hodit. Není potřeba o moc víc než na návštěvu některé evropské země. Připomínáme jen pár drobností, protože hodně věcí byste si určitě sami zabalili a budete vědět, co se tak hodí. Důležitá je určitě dobrá obuv, protože uličky historických měst, ve kterých se určitě budeme nacházet, jsou hrbolaté a kamenité a dost často se tam můžete tam zakopnout a takovýhle. Baterku si určitě doporučuji vzít při prohlídkách chrámu a z těch pamětihodnostích. Je tam hodně temných uliček, kde se můžete ztratit. Je určitě dobrý si vzít sebou baterku. Dále se tak v nepálských hotelech, kdy přetížená elektrická síť vypoví službu, dále se vám může hodit repelent proti komárům. Pokud trpíte cestovní nevolností, určitě si sebou vezměte léky, které určitě máte někde sebou, když to víte. Neberte si zbytečně krátké oblečení, mohlo by to dost zkazit, jak by na vás lidi místní koukali, protože moc se jim tam nelíbí krátké oblečení a je to považovaný za neslušný, když tam takhle budete. A taky vás nemusí kvůli tomu pustit do řady památek. Vybavte se samozřejmě tím pádem dlouhými kalhotami či nějakou sukní, když jste dáma.
Trička z rukávy, určitě rukávy jsou důležitý a aspoň jednou košilí pro případy, kdy je vyžadován límeček, protože i takovýhle se tam najdou, když tam nemáte límeček, tak vás nikam nepustí. Den první. Přílet do Katmandu. Prohlídka po městě. Po příletu nás čeká první ubytování. Budeme ve 4hvězdičkovém hotelu hned vedle letiště. Budeme tam ubytováni na 2 dny. V hotelu nás přijmou v 10 hodin, takže využijeme čas a pojedeme půjčit auto do půjčovny, co se nachází na této adrese. Adresu můžete teď vidět na obrazovce, věřím tomu, že tomu nerozumíte, ale když to dáte do map.cz, tak uvidíte adresu místní autopůjčovny. Cena za auto na 8 dní je 1700 korun. Poté můžete se vrátit zpět do hotelu, kde je možnost parkování a můžete se po obědě podívat po městě. Tady jsou vybraná zajímavá místa. Dojít na jídlo si můžete zajít i do místní známé restaurace. Patří poblíž letiště, je třeba například Skydeck Restaurant poblíž letiště. Mezi oblíbená národní jídla je například dal bhat, to se skládá z rýže, vařené v páře a vařené šťořky nebo jiných luštěnin. Takže takové chudší jídlo, ale ke chudším státům to většinou patří. Day 2. Den 2. Druhý den si uděláme výlet po městě. Pojedeme do Aviation Museum, které stojí 100 korun na osobu. Je hned vedle letiště. Poté se vydáme na historickou památku Patan Darbar Square. Vstup stojí 170 korun na osobu. Teďka tady vidíte na obrazovce obrázek, pár obrázků vám tam hodím, abyste to mohli vidět. Po prohlídce půjdeme do restaurace Diršia, která se nachází na náměstí hned vedle Patan Darbar Square. Průměrná cena této restaurace za 2 osoby je 600 korun. Potom si uděláme procházku městem a poté půjdeme do hotelu, kde si dáme večeři. A jdeme na den 3. Day 3. Den 3. Návštěva zoo. Poslední den v Katmandu strávíme v zoo, kde budeme přibližně do 17:00. Vstupné je 170 korun pro osobu. Poté na 4. den přijedeme do městečka Helambu. Městečko Helambu je 3 hodiny a 16 minut autem. Je to asi 80 kilometrů, ale tím, že jede se hodně vysoko, tak to trvá díl. Helambu je oblast horských vesnic v Nepálu, je to všecko hodně vysoko, asi právě 80 km od Katmandu. Ubytujeme se v hotelu Mountain Resort, cena hotelu je přibližně 5000 pro 2 osoby. Budeme tam do 6.3., takže docela dlouho. Po příjezdu si jenom projdeme vesnici, pač cesta bude dlouhá a určitě bude nejlepší si to tam jenom projít. Jsou tam krásné výhledy, si vám tady dám obrázek hotelu a nějakýho toho výletu. 5. den už jenom navštívíme Helambu Great Trail, což je krásný místo. Docela se podobá velký čínský zdi, je to takový nepálská památka. Je to 1 hodinu 45 minut od hotelu, pojedeme tam samozřejmě autem. Nachází se 2600 metrů vysoko a budeme tam asi do oběda. Potom půjdeme do restaurace Helambu Quest House, kde se najíme. Restaurace, tam se hodně dobře vaří. Bude odpočinkový po trailu. Zůstaneme ve vesničce Helambu a zároveň se budeme plánovat na další den. Den 7 si uděláme větší výlet do Langtang National Park. Cesta bude trvat 7 hodin a 30 minut. Strávíme tam celý den, oběd si tam taky dáme. Teď vám řeknu nějaké informace o tomto národním parku. Údolí Langtang se rozprostírá severně od Katmandu blízko hranic s Tibetem. Bylo vyhlášeno národním parkem
Obývají ho Tanangové, kteří jsou tibetského původu. Proto řeč, zvyky i způsob oblékání jsou výhradně tibetské. Hlavní obživou je zemědělství a chov jaků. Hory v Langtangu nepatří k nejvyšším v Himalajích, jsou však velmi malebné a nepřeplněné davy turistů. Den 8. Odjíždíme autem z Helambu a jedeme do města Katmandu, kde odevzdáme auto a pojedeme autobusem do Biratnagar. Autobus bude stát 604 korun pro jednu osobu. Biratnagar se nachází na hranici s Indií, cesta bude trvat 6 hodin a 54 minut. V Biratnagar budeme v hotelu Harrison Palace, stojí 3300 korun na 2 osoby. Budeme tam od 6.4. do 8.4. Snídaně je v ceně. Po ubytování se půjdeme na večeře do hotelu. A jdeme na den 9. Půjdeme pěšky do Gopal Farm Parku. Vstupné je 70 korun pro jednu osobu. Pěšky se tam jde 37 minut. Den 10. Už konečně pojedeme do Bhutánu autobusem. Autobus bude stát 674 korun pro jednu osobu. Cesta bude trvat 11 hodin a 5 minut. Pojedete do města Paro, hned vedle letiště do hotelu Paro Village, který stojí 2000 korun na 3 noci pro 2 osoby. Paro je menší město v západní Bhutánu s přibližně 15 000 obyvateli, které se nachází na nadmořské výšce přibližně 2400 metrů. A my můžeme jít na 11. den. Prastarý dzong a Národní muzeum v Paro, což je místo, kam my pojedeme. Cesta zpět kolem sedla Dochu La, což je sedlo nahoře. A naše druhá šance, uvidíme největší nepokořený vrchol na světě. Čeká na nás Paro s prastarým dřevěným mostem a prvním dzongem, což dzong je v překladu pevnost. Předtím navštívíme Národní muzeum, které v sobě skrývá působivou sbírku tradičních bhutánských masek. A teď můžeme jít na den 12. Tygří hnízdo, magický symbol bhutánské Šringy La. Další vrchol naší cesty, což bude další jakoby trekking. Polovina cesty se dá přejít na malém koníku, takže na poníkovi se můžete svést. Asi je to určitě zábavnější, než to jít jenom pěšky, ale jsou tam hezký výhledy, takže je to vlastně celku jedno. A půjdeme teda k pohádkovému tygřímu hnízdu. Tygří hnízdo je další vysoký místo na horách. Je to u buddhistického chrámu. Na den 13. jsme si připravili výlez na nejvyšší nedobytnou horu planety a hrobku sjednotitele Bhútánu. To je krátká cesta na sever k hranicím s Tibetem. Driguel Mzong, což je místo, kde Bhutánci několikrát porazili dobyvačnou armádu z Tibetu. Uvidíme Jalmari, což je posvátná bílá hora. Další mystické město, který na naší cestě navštívíme, je Punakha. Její starý dzong je dosud zimním sídlem Jack Kempa, což je majitel tohohle z toho, kdo tam teďka žije. Je to sjednotitel Bhutánu, je pohřben právě zde, takže už nežije, dobře, tak to jsem se spletl. Velkolepá stavba, nádherně zrekonstruovaná, strmé schody do úce, impresivní malby, všude přítomní mniši, obrovská socha, Buddhy Šakyamuniho. A večer v 19 hodin se přesuneme autobusem z autobusového nádraží zpět do Katmandu, kde bude přesun na místní letiště a autobus stojí něco okolo 500 korun. Den 14. Ráno v 9:40 odlítáme do Evropy. V tomto letu budeme mít jenom jeden přestup. Poletí se 14 hodin a 20 minut, do České republiky se přiletí ve 20:15. Takže krásný, klidný let s jedním přestupem. A to je dobrý.
Park. First day arrival in Kathmandu city tour. Second day we will make a trip to Aviation Museum. Day 3 we will go to the zoo. Day 4 we will go to the town of Helambu. Day 5 we will go to Helambu Great Trail. Day 6 will be a resting day after trail. Day 7 we will take a longer trip to National Park. Day 8 we will leave by car from Helambu and go to the city Kathmandu, where we will leave the car and from Kathmandu we will take a bus to Birantnagar. On day 8 we will go to Gopal Fun Park. Day 10 we will go to Bhutan by bus. On the 11th day we will go to Nation Museum in Paro. Day 12 we set up a tiger nest. Day 13 first we will visit the highest impregnable mountain in the world. Then we will just go by bus to the airport in Kathmandu. On 14th day we will leave at 9:40 a.m. for the Czech Republic.